tak tady na taky děkuji za pozvání a se musím omít, asi někdo ztratil cestou poznám, takže mluvím z patra, což moc nejde, a tak dám jenom několik jako takový velmi zběžný úvod, nebude to tak dlouhý slibu, jenom možná z posta věcí vám známá, bylo to jenom třeba zkusit je nalídnout nějakým celku. Když jsem byl pozván na tuhle konferenci, tak jsem zjistil, že zrovna tenhle týden je 15. výročí spuštění serveru Napster, který jako první, možná si to pamatovat, dovolil uživatelům sdílení a stahování hudby z internetu naprosto zdarma ve své době, nebo možná jako vůbec jako historicky to bylo zcela zásadní okamžik, ve kterém se ta hudba stala obecně sdíleným prostředkem věcí, kterou si lidé z internetu mohli stáhnout bez nějakých problémů, s velice jednoduše pomocí softwaru. Byl to ten moment, ve kterém vlastně začaly obrovské seismické vlny nebo obrovské změny v hudebním průmyslu, které na jejich konci jsme dnes a patrně ještě budeme v budoucnosti dál sledovat, kam to až jenom dovede. Ten Napster vlastně, nebo vlastně celá technologie peer-to-peer, to je možnosti decentralizovaného stahování, vlastně začal rozrušovat úplně základ toho té obrovské stavby toho hudebního průmyslu, který teda předně byl vždycky průmyslem, v tom smyslu, jakému jako rozumíme hodně dodnes, jako továrna na peníze, kdy uživatelé přestali být jako jednoduchým zdrojem zisku a všechno se to nějak zkomplikovalo. Těch 15 let je vlastně naplněno jednak teda bojem velkých národních společností s jednak s jednotlivými uživateli, jednak s technologickými novinkami a s tím, jak se s nimi vyrovnat a zároveň hledáním modelu, který by byl spravedlivý pro všechny ty části toho trojúhelníku, takže uživatelé, autory a zároveň toho třetího, toho jakoby prostředkovatého distributora. Můžeme klidně jako vzejít právě z toho trojúhelníku, co vlastně, jaké ty poslední věci se tam staly pro ty jednotlivé části. Tak začneme od toho uživatele, jak jsme tady už ty Matěj zmiňoval, tak to jenom jako udělat ze stahování hudby z internetu jinak teda krádež, nebo je to velice zjednodušeně jenom teda, že někdo si to stáhne a nezaplatí za to, je velice zjednodušující a značně jako nebezpečné. Jde o to, že si uvědomit, že ten systém, který fungoval předtím, ten systém těch velkých generací společností, které měly vlastně monopol nad tím hudebním průmyslem a mohli si vytvářet jednak nějaké informační embargo, mohli ovládat ty distribuční kanály, mohli ovládat informační kanály a vlastně i tvorbu těch umělců v důsledku, tak ani tohle nebyl spravedlivý systém. V roce 1999 bylo pět velkých generací společností, které byly součástí nadnárodních korporací. Dneska už jsou myslím jenom tři, takže ten systém je takový narušený, že hodně těch firm muselo skončit, nebo se vzájemně pospojovali. A ten důkaz toho, jak se to jakoby komplexně změnilo celé. Změnil se celý ten systém toho pohledu uživatele, že uživatel přestal být pohledným konzumentem. Internet asi dovolil tomu uživateli stát se jakýmsi poučeným konzumentem a v tom smyslu, že ten uživatel, jakoby to, že si ty věci stavili z internetu, tak to není jenom čistě toho, že něco úplně zdarma, ale tím pádem jakoby nahlédne ten systém v tom komplexním systému, v těch komplexních problémech a třeba toho, že jakoby je on sám, ten uživatel je vlastně součástí toho, ne hudebního průmyslu, ale hudebního dění, nebo toho průmyslu, když jsme mimo něj. A nahlédnutí toho faktu, že vlastně i ti hudebníci, i ti uživatelé jsou vlastně součástí nějakého organismu, který vlastně jeden bez druhého nemůže existovat. Což je takové základní zjištění toho, co třeba ten internet mohl těm lidem pomoci získat. Teď nevím, jestli se úplně vyjadřují správně, ale mě osobně třeba pomohlo zjistit, že ani ten systém, který fungoval předtím, nebyl úplně spravedlivý. A i to, že tím, že hudbu stahuju a pak ji třeba šířím dál, vlastně pomáhám těm muzikantům. Což je taková jako klasická poučka toho, že
že internet vlastně dal obrovské možnosti nejen teda těm uživatelům, pochopitelně můžou se dostat k spoustě informací, které předtím byly zavřené jako blokádou těch velkých firm, ale zároveň i ten hudebník má možnost s těmi uživateli víc komunikovat. Vlastně se mnohem přiblížily ty role toho uživatele a toho autora. Úplně bych netvrdil, že nějak vložně splývají v nějakých hraničních momentech, když mluvíme třeba o remixech a podobných věcech, nebo virálním šíření nějakých klipů nebo informací, ale ti hudebníci a ti muzikanti svoji mají mnohem blíž a třeba díky tomu, že mezi nimi nemusí stát ten distributor, ten moh toho dosudněného průmyslu, který předtím si nárokoval vlastně všechny možnosti, ty mantinely, ve kterých fungovaly to chování i toho muzikanta, i toho uživatele, toho fanouška hudebního. Takže fanoušci dneska mají možnost teda jednak ty hudebníky podporovat různými způsoby. Sami si můžou rozhodnout, jestli ty desky si koupí, nebo si je stanou zadarmo a zkusí si je třeba. A to jsou, myslím, jako obecně známé věci, které není potřeba nějak zdůrazňovat. Ale má to nějaké ještě jako hlubší podoby, třeba v té aktuální vlně toho crowdfundingu, kdy ti fanoušci, která zase není úplně jako čistá nebo jednoznačná, ale dovolí fanouškům jakoby stát se podporovatelem toho umělce v takovém klasickém způsobu, že to, co máme rádi, můžeme podpořit nějakým způsobem viditelným a čistým, aniž by do toho způsobovali nějaké jako machinace nebo praktiky toho průmyslu. Z hlediska toho uživatele, z hlediska toho autora, a samozřejmě internet dal obrovské možnosti muzikantům být nezávislí na těch velkých firmách, které samozřejmě ti muzikanti moc dobře věděli, že ani nejsou spravedlivé ani vůči nim. Nakonec první muzikanti, kteří přijali právě tu internetovou komunikaci, byly velké hvězdy jako David Bowie, který prodával svoji hudbu už v roce 1994 z internetu. Později jsme zjišťovali, že to není úplně jednoduché a že ten marketing vlastně po tom internetu je mnohem komplikovanější, než byl dřív na cítě velkých firm. Nicméně pro muzikanty samozřejmě dalo to nějaké obrovské možnosti toho, jak fungovat nezávisle a jak ani se nepodřizovat nutně tomu, co po nich chce ta velká společnost, když samozřejmě intenci vždycky bylo na číslo jedna vydělat co nejvíc peněz. To jsou zase takové nejobecnější věci. Pro ten průmysl samotný, pro toho distributora, tak ten samozřejmě na tom tratil by nejvíc. Těch 15 let je, pokud se podíváme na nějaké křivky prodejů nebo zisku těch společností, taková velká jako propad dolů, který se sice minulý dvou letech třeba zastavil a díky digitálnímu stahování legálnímu nebo streamování vlastně musí možná maličko třeba zase nahoru, že se ty firmy se dostaly do plusu znova nenápadně, ale samozřejmě pro ně to znamená hlavně způsob, pro ně to znamená hlavně jako nutnost hledat nové možnosti toho, jak distribuovat hudbu a jak vydělat peníze. Pochopitelně pro ně v tuhle chvíli hovoří třeba to, že té hudby na internetu je zdarma prostě tolik, že dneska už pokud hudebník chce udělat nějakou velkou kampaň a dát informaci o tom, že vydává novou desku, tak znovu potřebuje tu velkou nahrávací společnost, která má ty svoje nitky v těch médiích a informačních kanálech klasických, a udělat, aby mu udělal znovu reklamu. To klasický případ kapel jako Nine Inch Nails, které hrozně jako zvesela jako přijali právě tu možnost být nezávislí a distribuovat se jako sami a komunikovat s fanoušky. Načiž pak zjistili třeba před 3-4 lety, že vlastně, když oni vydají novou desku, tak to nikoho nezajímá, protože prostě nemají v ruce tu infrastrukturu, která by to těm lidem vnutila. Já jsem tady diskutabilní, jestli pro koho to je vlastně dobře. Já si vlastně myslím, že pro ty velké firmy, že pro ty velké kapely, hvězdy tohohle typu, to vlastně
jako ty to trochu zbabilo, vrátit se zpátky těm velkým společnostem a znovu chtít prodávat miliony deset, protože vlastně tyhle kapely už vlastně nemají jako hudebně co říct. To může jako vést nějakého závěr k tomu, co chci říct, že těch 15 let po Napsteru vlastně hrozně pomohlo hudbě v tom, že se strašně pročistila jakoby to fungování toho, jak vlastně se to dostává k lidem, jak se šíří mezi lidmi a i ta role toho muzikanta, toho hudebníka, toho umělce vlastně v tom samotném slova smyslu se stala mnohem čistší a ty volby, které dneska muzikanti musí dělat, jsou mnohem logičtější a transparentnější a pro ně rozhodně, a teď hledám to správné slovo, mají prostě víc možností, jak to prostě lidem ani by museli dělat kompromisy. A ještě poslední věc, kterou jsem měl říct, je, že to hledání toho modelu, který je vlastně zajímavý, hledání toho, jak znova, nebo znova vlastně, nebo jak učiníte ty transakce nebo ty výměny vlastně spravedlivým ze všech těch stran, různých těch zainteresovaných stran, tak vlastně nakonec vede k tomu, a to je docela zajímavé, že vlastně podobu toho průmyslu aktuálně nevytváří ty velké firmy, ani ti majitelé těch copyrightů, ani třeba jako ty hvězdy, když systém se jakoby pomaličko jako sesouvá, končí, ale ti uživatelé samotní. Třeba aktuální model, který je prosazován, streamování hudby z internetu, poslouchání hudby přímo z webu pomocí internetu, z portálu jako Spotify nebo ze společnosti Spotify, tak vlastně je jakoby nějaké vítězství toho uživatele a té pohodlnosti toho uživatele, aby dostával hudbu bez nějakých jako nutností si to stahovat nebo kupovat, nebo prostě jen klikne a poslouchá hudbu a platí buď teda to reklamou, kterou musí si poslouchat jednou za dvě písničky, anebo tím předplacením. Vždyť samozřejmě tady nastávají velké problémy toho, jestli ti muzikanti jsou nebo nejsou spravedlivě placení, ale jsme už v nějakém jako momentě, kdy už nám firmy nevnučují, kupujte si CDčka, kupujte si nové přístroje a tak dále, ale uživatelé sami si tím hlasováním nebo tím, co, jak se chovali v posledních letech na internetu nebo jako konzumenti hudby, si vlastně vybrali tenhle model a teď je na nás nebo na celém organismu, jestli vlastně to opravdu může reálně fungovat tak, aby to bylo spravedlivé pro všechny, tak jak to vlastně řekněme chceme jako fanoušci, protože pro fanoušku samozřejmě není dobré, když ví, že muzikanti střádají a nemají peníze na natáče desky. Je to vlastně důležité si uvědomit, že ten vztah je asi reciprocitní. Tak, poprosím vám dál.